Zdař Bůh! Vážená paní starostko, drazí kolegové, přátelé, drahí hornický stave, jsem velice rád, že dnes, v tuto krásnou dobu, kdy svítí slunce, ono totiž na východu Moravy 3 vytrší, takže víme přesně, jak to vypadá, jsme velice rádi, že jsme mohli navštívit toto krásné město, Českou Lípu. Jsme rádi, že jsme byli pozváni vlastivědným muzeem a kolegama, kteří hornictví milují. Jsme taktéž rádi za kolegy, kteří přijeli z dálky, z Mostu a z oblasti západních Čech, abychom se dnes mohli setkat zde v České Lípě. Je to pro nás poprvé, co děláme tento krásný průvod v České Lípě. Já teda určitě jsem v životě v tady tomto průvodu nebyl v České Lípě. Možná, že kolegové starší horníci nějaký průvod pamatují, ale co jsem slyšel, tak asi ne. Takže to pro nás velice významné, prakticky premiéra. A já si to velice vážím. 2 roky jsme byli zavření doma, těch hornických akcí bylo pomálu a dneska v tomto roce vlastně znovu začínáme žít a začínáme jezdit na hornické akce po celé České republice a v současnosti chystáme i návštěvu Slovenska, Banskou Štiavnici a další hornická města. Já si to velice vážím, že alespoň někdo v současnosti na hornictví myslí, protože situace je taková, jaká je. Zejména je to válka na Ukrajině, ale i další konflikty v rámci celého světa. A dneska znovu zjišťujeme, jak je důležité hornictví, jak je důležitá těžba nerostných surovin a jakým způsobem vlastně dneska žijeme. To znamená, bez uhlí, bez plynu dneska nejsme schopni prakticky vůbec fungovat, existovat. Před 5 rokem byla menší vichřice ve Stráži pod Ralskem a musím říct, že to bylo celkem zajímavé sledovat, co se vlastně děje. Zjistili jsme, že 8 hodin nefungovala elektřina a bylo to celkem prakticky neskutečný stav. Děti byly nešťastné, protože nefungovala Wi-Fi. Otcové byli nešťastní, protože nefungoval foto a televize. Manželky byly šťastné. Proto si myslím, že dneska skutečně je stav, kdy znovu hornictví začíná mít nějaký svůj význam, ačkoliv možná lokální, ale samozřejmě i celoregionální a celorepublikový. Já velice děkuju za to, že jsme se dneska mohli sejít zde, v České Lípě na náměstí, a věřím, že se setkáme opět a zase, možná, že ne v tomto roce v této oblasti, ale určitě v únoru, kdy opět chystáme hornický ples ve Stráži pod Ralskem a všichni jste srdečně zváni. Horníci používají nádherný pozdrav, zdař Bůh. A já bych teďka chtěl od vás slyšet, zdař Bůh. Zdař Bůh! Pokud dovolíte, předám nyní slovo vážené a milé paní starostce, aby vám řekla pár slov